Milí diváci, srdečně vás zdravíme z divadla Antonína Dvořáka v Ostravě, kde pro vás připravujeme koncert z nejkrásnějších árií Verdiho a Wagnera. Budeme ho vysílat. 20. prosince v 18.30 hodin a bude? Bude k dispozici až do 2. ledna. Pokud nenajdete čas, vůbec nevadí. Přejeme vám krásný svátky a hodně straví. A všechno nejlepší do nového roku.